Ahoj, Pixel, nás je doktor se dalším dílem ze hry RimWorld. Gurmáni z bažiny tady vyslali útok. Jsme šli normálně na streamu, jsme šli do útoku. Vyslali jsme karavanu, která podnikla výpad tady proti Voleho doupěti, nebo jak se to jmenovalo? Voleho doupě, historické. Vole a doupě. Takže to jsme tam vyslali výpravu. Bylo to úspěšné. Úspěšně jsme zabili všech pět nepřátel bez... Byl někdo zraněn? Jo, dva byly lehce zranění, takže to bylo v pohodě. Našli jsme tam spoustu... Byl jednak pět lidí jsme tam zabili a jednak tam bylo ještě asi minimálně 5-6 mrtvol. Bohužel, jak si to maso hold nedoženeme, nedovezeme, protože by se zkazilo cestou, no, to je smůla. Ještě mi tady chybí teda nějaká možnost na kvůli tomu máte udělaný ty pemikany a tohle. Jsem chtěl říct nějaký přenosný ledničky nebo něco. To by taky nebylo asi špatný. No, helejte se, já tady mám karavanu, já musím najít někoho, kdo mi bude tady jednat. LG asi má osmičku, Kazuko má desítku, ok, Kazuko. Ta má nějakou dobrou náladu, ta se určitě, ano, uvolnila napětí, no to je skvělý. Budeme obchodovat, my tady sklízíme rejži, máme tady nějaký plodiny, hele, bavlna už tady taky bude za chvilku. Dvě třetiny má za sebou, tady sejeme brambory, tady rejži. Dobrá, co chcete obchodovat, lidičky? Hele, máte komponenty nějaký, nemáte, kolik máte peněz? 900 peněz. Chtějí nějaký oblečení dokonce, nebo počkej, já jsem s nima obchodoval možná už, nebo obchodoval? Nebo obchodoval, ok. Tohle nechci, tyhle si starý věci. Tak, obyčejná kůže, to můžeme prodat něco. Střepinové kalhoty běžné, ano. A mají něco dobrýho, mají pemikan nějakej. Mně se líbí, že... Vtipný vždycky, že přijde karavana, má nějaký pemikán, což je jako potrava na cestu. Vy jim ho veškerý vykoupíte a oni pak jako chcípnou asi hlady po cestě, nebo já nevím. Já koupím veškerý pemikán jejich, protože se mi s tím nechce dělat a nouzový balíčky, já nevím. Řešili jsme na streamu, jak to divně vypočítávalo maso... vlastně rezervy potravinový na cestu. Takže to nevím, to jsme nějak jako nepochopili, jak se to, proč se to a jak to vlastně, jak, to, že vychází dva jiný výsledky úplně. Co to je? Mínus, jo? Mínus 200, to já tolik nepotřebuji lát kůže, to je obyčejný 400. A minus 200, já nevím, je nějaký rozdíl mezi lehkou a obyčejnou, dřív to byla jedna ta stejná, oni to pak rozdělili, vyčiněná, vysušená, oškrábaná kůže, užitečný tradiční materiál, který určitě výrobu oděvů různých vaků. Lehká tenká kůže pravděpodobně získaná z malého zvířete, neposkytuje takovou ochranu jako silnější kůže. A, ok, takže lehká jako v podstatě jako horší než obyčejná, a pak je ptačí, vyčiněná, vyčiněná. Je docela choulostivá, bez peří poskytuje pouze malou ochranu před teplem nebo chladem. Ok, takže v podstatě to, ono to je seřazený, že jo, podle jakoby kvality víceméně. Ptačí je nejhorší, pak lehká, pak obyčejná. Takže my tady hoďte, prodáme 400 týhle z tý. Tu si třeba nějakou necháme na nějaký ty pytle s pískem a takovýhle věci. A nic jiného už prodat nechceme, tak to takhle přijmeme. Nosíme. Tak. My máme Vluveder mimochodem, to je super. 39 stupňů venku. A vevnitř. Taky. Vypl jsem snad už topení. Nevypl. Proč jsem nevypl topení? Všichni mají dozorce na jedničce. Všichni mají... Ne dozorce. Všichni mají asistenta na jedničce. Asistent... Počkej, nevypl? Hej, víc to mělo být vyplý. Víc jsem označil. Ha? OK. Zvláštní. OK.
Já myslím, že jsem to udělal. Určitě jsem to označil, možná jsem se překlikl a zmáčil jsem jinou klávesu. OK, tak nic, moje chyba. Kazuko si samozřejmě vzala úplně ten nejvzdálenější pokoj, to je vodní super. Každopádně tady hodíme nějaký stůl, já myslím, že bych to měl mít nějakou židli, ano, dobrá židle, tak jí to tam dáme. Pelikan jsme přesunuli sem, do tohle vězení, protože tady byla ve stresu, což je furt, ale tam byla ještě ve větším kvůli malému prostoru. Cineurální supernáboj. Koukám, že Morticinus už dopřeložil minimálně část zase. Super. Bez neurální supernáboje nedosahuje, no to vím. To vím, že nedosahuješ, nebo že to tady máš, všichni to tady mají, ale nevím, co to je neurální supernáboj. To je v rámci transhumanismu. Ne? Neurální supernáboj, povinné zásady. Ale já nevím, co to je. Tady, co to je? Mít neurální supernáboj je nový standard, bez něj si neurální supernáboj minimálně očekávají 1 minus 6. Dobře, ale co to je? Vy se tady neřekne, co to je neurální supernáboj. To bude někde ve výzkumu, to bude muset najít. To je škoda, že vám to tam nenapíše, jako co to je. Vyloženě. Že to píše jenom, potřebujete to. Teď otázka, jestli to je tady. Neurální supernabíječka. To bude asi ono, že? Umožní výrobu zařízení pro neurální nabíjení. Neurální supernabíječky zlepšují vědomí a rychlost učení, ale také zvyšují hlad a účinek musí být denně obnovován. Neurální supernabíjení je důležitou součástí. Ježíšku na křížku, to je super. Takže tohle je něco, co nám teda zlepší vědomí a rychlost učení, ale zároveň nás oni budou potřebovat, že větší příjem, protože mají rychlejší třeba řekněme metabolismus, tak spotřebávají víc energie, potřebují teda jíst víc jídla, což je super, protože my tady máme teda toho jídla určitě tolik, že ho můžeme pěstovat strašně dlouho, celoročně. Ne. No počkej, tak to vyzkoumáme, no. Super nabíječka, výzkum. Kdyby se tady tak psalo, co to potřebuje. Uši má úpal. Mírný. Máme jedno oko mimochodem. Jedno oko nainstalujeme u Shimu, ale až nebude mít úpal. Fokus se nám zase hroutí. Fokus, on se prostě hroutí permanentně. Kvůli nesmírným očekáváním, což způsobuje to, že je vůdce, tak on se bude hroutit prostě furt. Tady jako, já nevím, jako nastavovat, aby chodil jenom po vyhrazených krásných místech, to je takový absurdní trochu, no. Spíš mi přijde prostě, že šílený množství negativního ovlivňuje tu jeho náladu. A zvlášť jako vůdce. Prostě to je tragédie. To je tragédie. Tak jo, já doufám jenom, že ty naši lidičky dojdou zpátky domů. A že budou mít jídlo, protože odhadovaný čas do cíle je 1,8 dne. Potravinové rezervy 1,6 dne. No tak jsem zvědav. Úplně jako nevychází technicky. No. Zvířata, máme můvolitele teda, se nám narodilo tady, to je super. No já nevím, já možná tady tu krávu asi kuchnu, nebo to je bejka. Protože má demenci. Z krávu. Tady je můvol. Já jsem si říkal. Ale král, on má demenci a dost často bloudí. Já ji sebou nemůžu pak vzít teda nikam, ale... Jo, uši mu jsme ušili nový oblečení. Možná bychom to mohli udělat i u ostatních. Takže tady máme třeba LGho, který zasevá rýži. Jeho oblíbená barva je tohle. A furt si teda osobně myslím, že by to tam měli psát, jako tu ten... co to je za barvu? Hele, až to doseješ, tak si pojď změnit styl. Vy si totiž tady můžete změnit styl. Styl. Pomocí barviva. My máme barvivo. Zde.
tady máme 73 barviva, ono většinou ho příliš nepotřebujete, tak tohle je LG. Bohužel věci jako účesy jsou absolutně k ničemu. Věci jako účesy jsou k ničemu, protože jsou schovaný pod helmou. Jo, takže i když má dlouhý vlasy nebo něco, tak to nevykukuje, což je škoda. Takže v podstatě jako... Buď to můžete hrát bez helmy a zvyšovat tak šanci svých kolonistů na to, že zemřou. Ale můžete se kochat krásnými novými účesy. A nebo teda, ty jsou fakt povedený, jako se mi líbí. Protože to byl mod, ne, když si tohle to... No a nebo teda jako ochráníte své kolonisty, ale vám tahle vlastně funkce ve hře úplně k ničemu. Ne? Takže to je škoda. Resetovat. Barva oblečení. Což je dobrý tady, je, že to můžete nastavit na oblíbenou barvu. A můžeme dát i ideobarvu. Ideobarva je fialová. A nebo dáme na oblíbenou barvu, no to se vlastně změní teda. Mimochodem teda košily nastavovat, to je zbytečný. Je to zbytečný. Jak to funguje? Bude-li více než 60%, jo, bude-li více než 60%, to není vizuální věc, to je i, ok, takhle, této barvě nebo barvě ideoboženství, nebo barvě ideoboženství, aha, takže buď tak či tak, dobrá, tak to je, ok, bude o něco šťastnější, ok, takže jdeme na ideoboženství, já myslel, že to bude hlavně, že ideoboženství je sice fajn, ale že to budou chtít sejmí ve své barvě, to, co požadují, ale dáme na ideoboženství, takže... Takhle. Přijmout a uši ho přebarvíme. Sorry uši, budeš mít fialovou. Což bude velmi matoucí, i barva naší konkurenční frakce zde je fialová. Plus jedna. Jej. Ach jo. Kazuko není ještě s námi. Otrok. Otroci by se mohli lišit. Otroci by se mohli lišit. A to tak, že... Ten má tak krásný fousy. A je to schovaný za tím pitomým šátkem. Vole, to je... Otroci by se mohli lišit. A mohli by mít... svoji barvu. Ne v rámci našeho ideoboženství, to by bylo zajímavý. No a já potřebuji teda ještě asi barvivo nějaký. Hele, co to tady dělá? Zapte to. Já potřebuji nějaký to barvivo možná ještě vysadit. Měli jsme taky spouru otroků na streamu. Teda jednoho. Aha, okej. Okay. Já nevím, to bude stačit asi. Barvovník. Hezký. Hele, už je celý obarvený, už je celý v černým, zachumlaný. No, to krásně hraje barvama, už to je paráda. Já jsem očekával teda, že to bude trošku jinak udělaný. Tohle je relativně jako jednoduchý. Je to praktičtější asi systém. Protože já jsem očekával, že to bude systém v rámci krejčovského stolu. Že budete vyrábět tady nějak a plus to kombinovat s tím barvivem při výrobě. A tím vytvoříte barevné oblečení, ale vy si vyrobíte jakýkoliv oblečení a pak ho můžete jakkoliv nabarvit, což je samozřejmě mnohem jednodušší. Inspirovaný obchod Kazuko, to je paráda. Co takhle se inspirovat ještě před tím obchodem, ne až po něm? Co? Ne? Co ta zvířátka? Neumírají mi hlady? Trošku. Co ta veverka tady zaptejí? Ta strava je tady 1.05. To pole, co tam je, když tam vysadíte pole, nemá absolutně žádný vliv na ukazatel růstu výživy. To se absolutně do toho nezapočítává. Nevím, od kdy oni žerou to seno. No tu trávu, od jakýho růstu, to netuším.
Vla Veder skončila, no tak to je božský, ano, moc děkuji. Tím pádem uši půjde na operaci očí a tuto operaci provede otrok. Ha, uši má nejlepší lékařství, Tanaka. Tanaka má stejný jako otrok. A zase otrok má zápal proto, to by bylo dobrý. Ale jo, uši by mohl jít na tu operaci, implantuje mu oko, pač on má střední bolest. Počkáme, možná ten úpad, což je ta jizva asi svědí. A to oko, ok, tomu moc nebrání, ta pravá paže ho šíleně bolí. Já mám takový pocit, že kdyby dostal umělou ruku, tak by to na tom byl líp teda. Jako výzkum ještě ani nezačal. Se nám zase vážně někdo hroutí, bohe jo. Proč se nám hroutí tenhle ten? Docela působivá ubytovna. Počkej, docela působivá a my mají minus jedna? O, nechám ti vej, já. Působivější ložnici. Co bys chtěl ty, obludo? Postel bychom mohli dát lepší asi. Přijme. A fokus nám sklíčeně už bloudí, ano. Ohraná písnička tohle. Tak, puste to, jsme to museli vypnout, pač tam bylo, to produkovalo šílený množství tepla. Já mám tady otevříno ven, tak možná se to nějak vyvětrá, co já vím, 40 stupňů, ok, vypadá, že se to tak nějak větrá. A venku je 24, a ty přechody teplot přes ty dveře jsou tragický. Dobrá, tady stavím, já potřebuji dřevo hlavně, ty bláho, já nemám dřevo, já nebudu schopen normálně těžit moc dřeva. Ty mi neříkejte, že já budu muset ještě nějakým způsobem pěstovat dřevo, to by bylo docela blbý. Ještě, že teda jako v téhle kolony mám docela dost farmářů a jsme tak schopni poměrně bez problémů zasívat, sklízet a tak dále. To je extrémní riziko zhroucení. Zatoulaná skupina ovcí, no to je paráda. Jako, já nevím. Nálada se mu nezvedá. Jo, protože spí asi kvůli tomu. Takže to, že uvolnil napětí, mě vlastně teďka o to přicházím. Ježišmarja, to je super. Tady jsme dodělali nový křesla, lidičky jsou na cestě, my bychom se ještě mohli vydat sem, třeba tady zajatický jo, vlastně jsem se nechtěl, ok. Sem nechci, pač je tady 7 střeleckých věží, 1 minomet a 2 piráti. 7 střeleckých, jako minomet budíš ještě, 2 piráti v pohodě, ale 7 střeleckých věží, to ne. Bez nějakého EMP odpalovače asi. To nemá smysl. Tady je tohle, to starodávný komplex. Ten by nám měl... Já mám nějaký pocit, že ten slouží v rámci toho našeho... Tý naší relikvie. Nějak. Večírek byl, večírek skončil, zatoulaná skupina ovcí. To je super, ono to dokazuje na to místo, ne na ty ovce. Okay. Ježíš, máme ovečky 3. To je paráda, abych, hele, schválně, byl, když jsme tam měli raz, dva a tři, tak to ukazovalo 2,05. 3,13. Takže tři ovce nám přidali co? 1,08. Problém je, že tohle, samozřejmě bez tohohle a bez tohohle, a možná i bez toho, ne, s tímhle, je... je zajímavý, že ono to neubírá za to a ani to nepřidává. Je 1,05 tahle ohrada. Takže abych uživil tohle všechno, co tady mám, tak ta ohrada by musela být asi taková, ale... A to mám jenom 6 zvířat?
To jedno ještě ani není dospělý. Ty krása, už vidím, jak bych živil s tímhle novým systémem, už vidím, jak bych živil, co jsme to měli, nějakých 20 třaskrys a 10 bumalop. A to nepočítám ještě ty můvoly a... Ach jo. Oh no. Oh, obchod. Máme něco k obchodu. My jako na obchod nic nemáme. My nemáme žádný zajímavého k obchodování a oni také ne. Takže zrušit a pokračovat v cestě, hlavně ne zautočit. 5 kober, týkrát, ne, 2 kobry, ne? 2 kober, aha. No dobrá, no. Potravinové rezervy 0,1, odhadovaný čas 0,4. Aj. Já bych už teďka měl ale začít dělat jako potravinové balíčky, nebo takový, i když mi přišlo, že potravinové balíčky jsou jako docela k ničemu. Prostě 21 balíčků, údajně pro 7 lidí, na jeden den. Nevím. To mi přijde málo. To jako zkusíme to ještě, ale oni jsou docela drahý. Ono stojí dost masa rejže. Tak uvidíme, jak to... Jako my teďka snad stihneme napěstovat nějaký věci. Počkej, pelikan nikdo... Jo, verbujeme, dobrý, 21,3. Okej. Okay. Dobrá, tady jsem přesunul teda naše zábavní věci, nějaký ten kuličníkový stůl a pokrovej stůl, aby z tohohle byla jídelna a z tohohle byl relaxační pokoj. A tady další ovce. Ježišmarja, to je další ovce. Co se stalo? No nic, ovce, to je sice hezký, ale zapte to. Já to nechci. On se to nedá ani cvičit, to je prostě na vlnu, že jo. Ježiš. Krávy se nám tady množejí. Krávy, oni si jednou užijou a hnedka z toho jsou děti. To je zajímavý. Tohle mi nikdo neudělá, teď nemám snad stavaře, ale s žádnýho ani, že jo. Stavitel tu je? Jsou tu dva dokonce. A jak to, že to nedělají? Tanaka a Fokus. No protože nemáme lesníky. Máme lesníky, ale ty se k tomu nedostanou. Já myslím, že Kazuko se musel dát na vaření. Ona neměla vaření, ale nakonec jsem jí tam dal. A ona taky stavitel. By se k tomu taky měla dostat do prčic. No, oni se k tomu lesníci nedostají, protože farmáři, no ty jsme farmařili hlavně. Ale jo, už tady něco kácej. Málo, ale. Karavana dorazila, jej, jsme doma, hurá. Sláva, schválně si vylepšili vybalování věcí? Ne, asi ne. Bylo by dobrý, kdyby tahle sranda sloužila jako nejenom k nakládání karavany, ale k vykládání karavany. A nebo by byla další sranda, která by byla k vykládání karavany. Proč ty lepky jsou zvlášť. To znamená, jakmile přijdou s karavanou, s tím zvířetem, tak to zvíře automaticky vyložejí. Jako první věc, co udělají. To prostě... Nedělají. Takže šup. Máme lidskou kůži? Máme spoustu lidský kůže. To znamená, že my teďka uděláme stůl z oceli, já rozložím. Ještě ne, já ho nechám. Ale uděláme stůl z mramoru. Hezký mramorový stůl. Tenhle ten. Nebo to je 3x3, ten nechci, to je velký. Tenhle ten z mramoru. Yes. Já bych chtěl otočit, ale to nejde. to je zrada, proč to nejde otočit, ajajaj, okej. Tak nic.
Mramorový stůl. Uvidíme, jaké bude kvality. Wow, ten je velký. To jsem měl možná udělat tenhle. Spíš. Když... Oh, tak... Oh, yes! Tenhle, ano. Zrušte to. Rozložte to. Nedávno jsem pocítila mimořádné pohodlí. To místo je tak měkoučké. Ano, je to krásný, ty pohovky tady, no ty pohovky, ty křesla z lidský kůže. No a postavte mi tenhle stůl, ale z mramoru. Bude velký. Velký stůl z mramoru. Tak, a postavte mi ještě tady Dark Light a tady dáme Dark Light, takhle dáme Dark Lighty. Tak, to dneska už nepostavíme, ale zase na streamu to bude. Takže, nebo možná bude další video, myslím, možná dřív ještě než stream, tak uvidíme. Hele, můvoli nějaký, bychom mohli jít ulovit nějaký můvola. Pač mývali, pač masa je potřeba, furt dost. Takže jo, pro dnešek to bude vše, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tady rovnou takhle dám nějakou stěnu, takhle. Tak čau.